Tak se podívejme, co nám dneska Marie připravila k obědu. To vypadá na husí játra z knedličky. A štrudl. Co je? Hořím? Nebo snad volá policejní prezident? Pane prezidente, promiňte, pane prezidente, já jsem nemohl vědět, já jsem nemohl tušit. Ano, pane prezidente, strážmistr Krejšák k vašim službám. Ano. Ne. Ano. Ne. Chci říct ano, vlastně ne, pane prezidente. Ano, samozřejmě, rozkaz provedu, pane prezidente, a pozdravujte paní prezidentovou ruku, líbám. Ona zemřela. To je velice líto. Promiňte, pane prezidente, ještě jednou, pane prezidente. Pane prezidente. Fugaci, Žervere, ponesem, poj. Kontrolní otázka. Jakou nejvyšší rychlostí můžu jít po dálnici, Žervere? 130 km za hodinu. Špajte, Fugaci. Som policajt, takže môžem ísť tak rýchlo, ako chcem. Velice správně jsem na vás hrdý. Příteli, udělejte mi přírodu. Děkuji, stačí. Oši, mám pro vás velice speciální úkol. Nudisti? Něco mnohem horšího. Přijedou sem takový hrozný lidi, mají takový rudý oči, takový hrozný břicha, takový kamenný nosný. Rozumíte, ne? Američania? Poďte sem. Je to jasný? Takže ještě jednou si to zopakujeme. Sledovat, zapisovat, fotografovat, nezastavovat a nezasahovat. Hlavně nenápadně, rozumíte? Nenápadně. Vypadněte. A rozkaz, šéfe. Padat. Potřebujete odviesť, strážmajster? Jeptička, udělala jste 52 dopravních přestupků, neprovokujte, sestro, jeďte. Ako myslíte, drahý synu, ale tam vzadu je hromadná dopravná nehoda. Dlho nič nepôjde. No tak dobrá, ale musíte mi slíbit, že budete jezdit opatrně, pomalu, jak? Opatrně. Pozor, baga, předává jsou cyklista, to bylo těsné. Drahý synu, čo si myslíte o interrupciách? Pozor, už jsem viděl toho psa mezi náma. Pozor, zatáčka vpravo. Ne, doleva, spát. Paniku, Marie. No, a sme došli, stará mama. Co? Vy tady máte někde babičku? Ale... Ne, tak to ne, co snad ne. Pitomci. Ja vám dám! Veď to je obmedzovanie osobnej slobody! Čo si o sebe myslíte? No, počkaj, ja ti dám. Vy neprestanete otravovať slušným ľuďom život? Dole! Co to vás znamená? Šéfe, veď ste povedali, že nenápadne. A nezasahovať. Fúgaš si, ja ťa zabím. Ale šéfe!